Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u takovéto nové, je zase kratší malinko speciální série a je to série, kterou jsme tady jednou měli, kterou jste jednou viděli a je to prostě taková challenge mapa, že si prostě postavíme dvě základny a budeme si a každý bude muset jít do té základny toho druhého a musíte tam něco ukrát, pravděpodobně toho sebou diamanty, ne? Jako to bylo minule, nebo dáme něco jiného? Jo, si diamanty necháme. Tak jo, čili... Chceš k tomu ještě jako něco říct? To se to napadlo ze Kira, že jsme to mohli udělat. No. Chceš k tomu nedáš tak něco říct, nebo můžeme začít? No, můžeme začít. Tak jo, čili já si pouštím stopky. Dneska máme čtvrtek 9. července, 7 hodin večer a před chvilkou jsme dotočili World of Tanks, že ano? Mhm. Tak jo, čili... Už to připravím bloky. Jo, takže tady takhle se označím spawn. No, se nevšímej. Pojď. Tak já jdem tu a ty chodí někdy naproti mě. Jo, já to nechal jako předtím prostě klasicky. Naproti sobě. Ty chodí někdy tam zase. Já se tady jako už tak ještě nechám. Vezmu cedulku. Jo, ty seš tam už. Běž malinko dál, ne zase ať tam tak blízko, nebo já nevím, je to na to vy, ale... Tak šel třeba malinko dál od toho spawnu, že? Tak. A jsme věděli, kdy jsem to založil, takže ty jsi tam, takže já půjdu třeba. Ať je na nás pěkně vidět. Tak půjdu třeba tady, co ty na to. Vidíš mě? Mm-hmm. Můžu takhle nějak? No. Tak jo, čili. Kde pak to je? Ale zase ti prská ten mikrofon. No a teraz. Furt prská. Chvilkama to je dobrý a chvilkama ti prostě se to nedá skoro poslouchat. No a teraz. Zatím dobrý a už zase prská. To bude mít vypnuté a keď no, tak si ho iba zapnem. OK. Nevím, teďka to je třeba zase dobrý. Ho mám vypnutý já. Jo. Tak to ne, protože jak bychom se toho asi nezbavili. No. Tak, takže... Co pak jsem to chtěl? Ty obou ta improvizovat, já říkám, já jsem si všechny nápady vyčerpal posledně v tom únoru. Tak. Jaký klasicky začíná s obsidianem? Nechá tak to. Nech pasti, žádný pasti už nenapadají ty, ale tady, já ti tady dám klasiku. Nebo to pasti, bude to trošku něco jiného. Nejmo, zase bych to udělal na dva díly jako posledně, ne? Že prostě první díl budeme stavět, druhý no. Rád. Zase ti to praská, Zekir. A už je to dobrý. Takhle jsme předešli vašim dotazům, tak ano, tady ta mapa již tak bude popřípadně zase ke stažení jako ta minula. Zase na ulož to, pravděpodobně už teďka v popisku videa budete mít odkaz ke stažení. Takže ještě nějakou zničím. Tak jo, sem máme ty dveře. Hudba nám pěkná hraje. Naposledy, jako jsem tě tam vytral, že jsi mal tu místnost s těmi pršvojtami, já jsem tě tam prešel dookola. Praska to. Praska to teraz? Malinko. Není to tak hrozně jako předtím, ale praska. No teraz. Furt to praska.
A už je to dobrý. A budem motnutý. Tak. Zase takhle odkopu. Jinak, nevím, budeš mi třeba zítra třeba, že jsme se v tom pokračovali třeba. A od kolika zhruba tak? Tak ráno a po obědě určitě těž něco. Jo? A ráno zhruba od kolika nebo dopoledne nebo? Tak ráno možno 9. 10. do 12. Aha. Jo? Tak jo. Já vím, že budu mít totiž taky takhle nějaký čas, takže jsme se ještě tak domluvili. A proskákali bychom to ještě takhle třeba zítra, ne? Že dneska bychom to jenom postavili. Nebo nevím, jestli se ti to bude chtít udělat rovnou dneska, aby jsme to měli ukončený. No tak zítra si myslím, že. Zítra? Tak jo. On to stejně bude na dva díly, takže to je jedno, kdy ty dva díly natočíme, si myslím. Hlavičku pěkně. Tak jo. No, nelíbí se mi, jak to teče, ale to je jedno. A možná by to bylo tak těžký, tak to udělám ještě takto. Si uskočí, takže navršíme takhle. Potom bych to navršil takto. Dám ti tady takové dvě možnosti. OK. Já zakry, takže nic těžkého, jo? Já ti tady taky nedělám nic těžkého, ani dlouhýho, jo? Mhm. Takže tam zase připravíš nějaký vlastně jako posledně. A kolik to je? 1, 2, 3, 4. A nejde to skočit? Tak to ještě jako blok posunu, takto. No počkat, to je zase takhle, to mám dělat. 2 a 1 nahoru, takže tady to ještě takto navýšíme. A to navýšíme takto. To je stejný úrovně, to je stejný úrovně, výborně. Jo. Díky. Naze. Neza. Hej, je to zvláštní, co jak je zvyklé ty zkratky používá, a potom ještě normálně takhle vyslovy, jak se píšou, tak mu to přijde takový zvláštní. Neza, FPSL. A to normálně říkáš třeba, kolik máš FPS a tak. Zvláštní to je. Tak střechu dělat nebudu, nebudu skutečně ztrácet čas. Tak já nevím, dáme nějaký limit místnosti, kolik třeba musí být minimálně nebo maximálně. Nevím, jako chceš, moje to bude dlouhé. Co chceš, ale tak jako, no. Tak já bych dal třeba limit, že minimálně dvě nebo tři, co ty na to? Dobré. Dolní hranici tolik nějak neomezoval, ale minimálně třeba dvě nebo tři, ať to vlastně není za dvě vteřiny hotový. Mám na to celý večír. Nevím, do kolika máš dneska čas. To do těch 8? 9? No. No, že mám na to 2 hodiny teďka. Posledně nevím, kolik jsme nad tím strávili. Taky nějak tak tuším. Dobrý. Tak jo, takže...
takže nikdy se tady dostat nedá. Jo, a tady je zvířat. Je šílený, kolik je tady zvířat. Nevadí, že teďka na chvilku přijdu k tobě před dveře? Jako nepoletu dovnitř, jenom půjdu před dveře, nevadí? Na čo? Jo, tak. Můžu mi pozerat jednu. Však už jdu zase zpátky, neboj. Mám tam taky cedulku, takže... Jestli chceš, můžu se podívat, co tam je. A jenom takový pro fanoušky. Viděl jsi? Mhm. Takže teďka. Bych trošku změnil materiál, z čeho? No já můžu třeba z toho obsidiánu. Jak to jsi dneska dělal? Nič. Co? Nič. Nič. Já ještě vůbec někdy něco jiného o prázdninách, tak. Takhle to je řešení, počkat, jo, dobrý. Ještě to přidáme, endstone a... Endstone? Ten endstone je docela taky pěkný materiál. No, kdy můžu zvýšit. Hop. Takže... vyplnil a dáme sem takový to tenkýsko. Kolika používáš třeba za materiál? Obsidian. Furt? Zatrvám tady to. Tak, dáme to umýt. Já už jsem tady použil endstone, obsidian a teďka mám v ruce sklo. Ne. Jo, ještě tady je díra. Nechceme díry. Tak, výborně. Co dáme třeba takhle dřevo? Uvidíme, jak se k tomu bude hodit. O, hodí se to k tomu docela pěkně. Snad to nechytne. Když to chytne, nic se nestane. Není nějak důležitý. Co se máme pro bugus? Tady se dá propadnout, to dá se tady propadnout. To se nikdy nemůže zapamatovat, jestli se zaklíníte tou dírou v tom tenkým skle dá propadnout nebo ne. Vždycky si to musím vyzkoušet, jestli jo ne, jestli jo nebo ne. Vážně. Tady klidně můžeme takhle sklo taky. To se nic nestane, nemusíme, nemusíme šetřit, sklo je dost. No dobrý, tak jo. Teďka nějaký matroš, nějaký matroš, nějaký matroš. Nějaký matroš.
gold. Tady se dá propadnout, dobrý, nedá. Nevím, design asi nějak řešit nebudeme, jak to bude vypadat, ne? Jasně. Šumí to teraz. Co? Šumí to. Malinko, a je to dobrý. Dobré. A zase to šumí. Ty bohaj. Tak, dobrý. Tyjo, gold bloky, to si vlastně někam už můžu dovolit i v survival, nekonečný se když mám gold farmu. Tak v pohodách. Nejď už to takhle rozjetý, prostě 95. díl natočený už. To je tam vlastně taky někdo psal, tyjo. Že se diví, že jsem u toho takhle dlouho vydržel, že většina spray udělá třeba 30-50 dílů dlouhý série a já prostě se blížím už ke stovce. Ještě nekončím. Šumí to. Ne? Když se začne to povedz. Jo. Odpojil a připojil ten mikrofon. OK. Tím. Tak ještě jako malinko napojíme. Jinak to byl... O. Co? Že to se jenom taky je východ a ty se z něho jako nemáš vysaj, keby něco. Jo. Je prostě vstup zakazaný, to ještě rovem nějaké antigorovské zabezpečení. Nebo že jsi to asi myslel. Antigor... Šumí. Dobrý. Antigorovské zabezpečení. To jsem zvědavý, co tam máš. Tam máš nějaký plotky, ne? Skákat. No, ještě parkour jdem robiť. Já už tady jeden mám. Ti ho klidně řeknu, i to je jedno. Stejně tě to čeká. Nevím, potom až to už tak budeme hrát, tak budeš taky točit, nebo? Můžem. Kolika bude mě, to je zbytečné, aby se točil, ale potom? Můžem, košek, nevadí mi to. OK. Aspoň budu vidět. Jako z Akira Churagora. A na něm připravíš bez tak nějakou past. Já jdem robit parkour teraz. Aha. Já to asi budu mít celý jakoby parkour, protože mě fakt žádný pasti už nenapadá, který jsem už ne, který jsem ještě nepoužil. Mě napadá dvoje veda. Tak tebe. Já to budu mít prostě jako i parkour. Teď parkour je taky challenge. Parkour challenge. Jo. Jak to mám takhle už, jo, dobře. Tak, tak, hop, jdi. No tady místo kvarce dám něco jiného. No taká láva, mě trošku připojíváte tu začátek, jak jste měl začátku lávu. No, já vím. Jak dělíš to jiný, ne? Sakra. Já už to zničí dobrý, takže nepotřebuju, že to je tady. Vlastně iron bloky už si taky můžu dovolit, když mám iron kolem farmu. Tyjo, jsem tam už zabezpečený, já si to ani neuvědomuji občas. To všechno jsem tam vlastně udělal, tyjo, už to bylo dám, co jsem to založil. Mám už speciál natočený. Co? 9. Ha, 9. 9. Ty kan dávit. Šumí to? Ty vole. Teďka docela razantně. Jsou poty, kde jsou poty tady?
teďka uděláme tady něco, co Sekirovi minule nešlo při posledním parkouru, vlastně před posledním. Víš, co to bylo? Říkám před posledním, ne posledním, jsem se všude řekl. To byl ten laid back parkour, jak jsme skákali nahoru v tom lese. Vyrišová točka. No to bych mohl taky, ale... Na co jsem to hovoril? Co? Na co jsem to hovoril? Myslím skákání z výšky do jednoho bloku vody. To jsi taky několikrát zabil. Takhle? A dobře, abych nebyl v žírkách, je to udělám dva široký. Nemusíš. Pozdě. No to je jedno. Zakopat se to až vždycky. Ukáž, trefím se tam. Především, jestli to mám odzkoušet, a ne, jestli se strapně, nebo jestli naopak ukážu svůj skill a trefím se. Tak je to teoreticky furt rovně jenom, takže ukáž. Ale jo, trefil jsem se pěkně. Je to. Takže já si potřebuji půjčit diamant, kde jsi to? To asi zatím dáme takhle. A tady jsou diamanty. Dobře, já. Pojď, potky, kde jsou? Já ty si potky dávám si inventáře, když ještě budu potřebovat. Nevíš? Ne. Nějaký ticho, tam se někde soustředí. Mutnul ten mikrofon. Jo. Tak to není důvod, proč bys neměl mluvit. Já to tady nebudu chvůli pocávat sám. Tak chci, že by to šumělo dobré, je tak to bude šumět. Třeba teďka to třeba nešumí. Lolololol. Furt nic. Nouku. Ty, David. Go. Cigaň. Já jsem cigaň. Go, cigám, povod jedný. Dobrý. Dobré, to vyzerá ten kvarc tam dole. Máš tu těskok do vody. Tak je to šlo, to, ty jsi byl ten, který se několikrát při tom zabil. Já jsem se zabil asi jenom jednou. Tak to máš malou věčku. Tak jo, takže teďka, co to, z čeho to uděláme? Diamanty už potřebovat nebudu, tak to pak máme. Co tam diamanty dáváš, more, tím vykopem. Stonebreak. Tak něco tu urobit, aby si prostě, kdyby že se to netrafíš, tak... Škáli. Tak potím dáš lávu. Nie, že keď sa netrafíš do tej vody, aby si to nečúral tu, nejako. Aby si to tu neochcel. Alebo dáš ako posledne vodu a pod ní hnedka void. Ne, to je stereotypné. No. Stereotypný. Parkour je taky stereotypný a máš ho tam. To parkour, to musí být. To rejže. Dobrý, neseká se to. Hudba mě pěkná hraje, takže aspoň tohle je příjemnější, už taky nemluví. Ty jo, tak nebudeš mluvit celou dobu? Já hovorím už. No, jedno slovo za hodinu. A co vole? Jedno slovo za hodinu taky počítá se.
No, při tady tvojí běžnej ukecanosti asi moc ne. Já neukecaný, vole. Pojď. Možná trochu. No, vidíš, přiznám to aspoň. Ale tu rejže. Dobrý. Čekaj, jestli to... Toho? Ne? Tak parkour mám hotový. Ještě tu mám takovou pěknou cestičku k tomu. A jestli se netrefíš, tak seš pro česích. Nejsem. Seš. Nejsem. Seš. Nejsem. Udělal jsem ti to tak, že seš. Fajsle. Co? To mám taky, chystáš nějaké čity. Ne, čity ne, já to neumím. Proč neumím? Lidi, slyšíte ho, jak je směšný? Je nešměšný a pravdivý. Pravdivý muzikant. Na. Tak pojď. Tady jsou vlastně diamanty, takže to je dobrý. Drž piču. Daj, ti ho podržím. Protože... Ty... Ježiš, shit. Čo, pustím tady tvojí holce. Dělej krasy. Dělej krasy. To jsou desi, čo? Neumíš, co vole? Neumíš. Ale prosím tě. Neumí. Teďka musím soustředit, já dělám hrozně těžkou práci. Keci. Já dělám keci, se potom pejna záznam tady natočila z toho videa. Nebudu ti dávat svůj nutí, vole. Ale. Tak. To bude. A to se teďka vzpomněl, jak jsem tě teďka schodil jednou při těch minihrách. To je takový. Neschodíš. Ne, tak si udělal. Co jim vrtě líbilo. Bylo pěkný. To možná dávě na Facebook tu scénku. Ne, nejsem tam na Facebook, já se ospravedlnuji. Ale jo, dám to tam. Vole, dáš to tam a já tě nahlásím, vole. Jo, za co? No, za těch co mi myslíš. Co, vole, autorský práva? Prý, autorský práva, hlavně, že to bude moje video. A já jsem tam hrál. A, to nikoho nezajímá. Ty seš hajzl. O, taká láva tam. Dělá. Jo, bočka, to je moje. To je ta moje místnost. Jsi tam zbuchně svoje vlastní místnost. Tak to je moje místnost, tak s tou lávou, co jsem myslel. A myslím, že to je ta tvoje, já jsem si neuvěděl, že tady jsem vlastně udělal ten skok, proto to je tak daleko. No dobré, kámo, uklidníme se, jo, nebudem to řešit takhle, jo? Kvídek. Ale. Myslím, že ty lidi asi se mě co dáří, tak by začíná být na straně. Ne, kvídek, kámo, jo. Kvídek, já nechci. Nechci, nebudu, Já to mi tam taky si, vím, že mě tam někdo psal, že se prísněju jak chorá vrána, nebo co? Ty? Jo. To jsem tam vůbec nepochopil. Nevím, kdo to tam už psal, ale to už bylo u nějakého staršího videa. No to je pravda. Možná někde ho vydá někde ze zimy, tuším.
To je pravda. Ale prosím tě. Neviem, ako zase mi je chorá vrana, kedy som nepočul smiať sa... Nepočul som ani smiať sa normálnu. Zdravú, takže... Neviem. Neviem, čo to sú zase za vtípky. Neviem, taký. Ale sa mi to rozesmáli, že si to přečet. No už jenom proste to spojení s chorá vrana. Som ešte nikdy neslyšel. Tak už aj. Tak už aj. Bát. Co? Nic. Tak malinko jsem přemýšlel nad tím parkourem, prohlížel jsem si tu sérii, jak máme. A mám docela dost map nedohraných, čili teďka by se, až dohrajeme tady tu, jestli tady někdy dohrajeme, protože toho je fakt ještě hodně. Tak jsem myslel, že bychom, že bychom pak nestahovali nic nového a spíš bychom zkusili dohrávat postupně ty, které máme rozehraný, co ty na to? A jaké máme rozhraté? Mám jich tam asi, tyjo, počkej, kolik jich tam bylo, někde 5-6 jich tam je rozehraných. Jsme ho prostě ukončili, buď to, že nebyl čas, nebo že nám to nešlo, nebo že to bylo třeba ještě moc dlouhý. Tam furt ten hardcore mrdů, no tak je za to nemůžu, vole. On tam retardovaný je, on neumí prepnout hardcore a survival normální, no tak je to neumím, chápeš? A ne, to nemyslím, to i to video to jsem ani nevydal, tak jsme tenkrát točili, jsem říkal, že to mělo někde jenom 6 minut, to jsem ani nevydal tam to video, to nemyslím. Myslím třeba, jestli si pamatuješ mapu Creeper's Revenge, jak jsme skákali v té věžce nad tou lávu, jak tam byla na zemi ta láva. No, to bylo. Pak jsme šli do té místnosti, takový. Tak to má se jenom 3/4 hodiny a ještě to nemáme dohraný. A takových je tam víc. Já ti to říkal. Že to ještě, že ne, neukončíme to ještě, jo prostě, do prdele, já si to tu... No, že to třeba mělo už přes hodinu, tak jako... Ne, nic. Prostě, rozhodl jsem se no, takhle, co si o tom myslíš. Jo, dohrajem všechno, vole. V pohodě. Beru to jako souhlas. Taky, ti nervář. Říkám, že mu tam něco, vidíte lidi, už se začíná nervovat, už mu to tam něco nejde, už se mu tam něco nedaří. Ne, já len to, že rebliky ty minulé, že mi tam bugovali. Říkám, že se ti něco nedaří. Ale tu se mi všetko darí, já tu osvětlím glowstone, no tak čo se by tu nemá darit, more. Třeba ti ty glowstone nesvítí, jsou bugnutý. Jako se občas pekla. Takový ty bugnutý, že nesvítí, jsou takový tmavý. Víš čo, drž tu, tam máš šípy, ti tam postřílám. Ani sa netrefíš, prosím ťa. Neviem, kde si. Ale máš tam 4 šípy niekde. V dome. U vchodu? Nie. Už za, v tej miestnosti prvej. Neviem, koľko ich tam máš. Ja zapal som... Ej, že tu osvetľujeme... Dobrý. Jaký máš teďka textur pack? Normální. Pivo tam mám. Ty vole. Tak mám natočeno 33, tak ještě chvilku. 33, iba. No. Ty vole. Co, jsi myslel, že mám víc? Nebo mý? No. Kolik jsi... jsem to postavil, ne? No však já už mám taky. Jedna, když tady to ukočila dva, tak a teďka stavím třetí už místnost. Já mám, dá se povedat, že dve. No, a dá se povedat tři, no, ten pár, no, hej, tři. Já když budu počítat tady ten skok, tak tři, jinak dvě. Tak to máš dobrý voje, jo, tak kvídek, jo. Je, že bříky šly? Ne, že bříky nedávají voje, vina. Není to malinko seka. Povím něco, pak tu goro zekir na zekir zlý a vole. Napíšte tam někdo, jako na seretě. Takový komentář už budu mazat a nebudu ti o nich už vůbec říkat. Tak tam ho zaspamujte. Je to, já mám času, dole jsou prázdniny. Akorát,
Co si budeš 500krát čítať ono? Goro je Zeki... Goro je Zujno Zekira? Á, tam už vidím ten tvoj začátek, to je Ghoststone. Ja ťa klidne zaspamujem, ak chceš. Ne zaspamuješ. Nám ne? Zakázal v kanálu a budeš mi smůlu. Uděláš jednoho naposledy. Uděláš jednoho naposledy. Na mě. Uděláš jednoho naposledy. Takový cheaty na mě, vole. Prej cheaty. No ne asi, vole. No, nejsou to cheaty, to jsou jenom funkce na YouTube. To jsou cheaty. Tam cheaty, sám seš takový trošku cheat. Já ne, to ten jednoduchý. On to on musí čítat, protože on hraje jenom VASD a vole, nebouchá nic. On má prostě jenom mohovou ruku, on pravo nevá, no tak má ty autoaim a ty hovadiny tam. A prostě boucha. Já za to nemůžu. To bylo. Měl by do toho vždycky skočit, ukáž? Jo, jde to skočit. Tak tady kámo jsem zvědavý, jak to skočíš. Máš na výběr. Zase ti tady udělám jako na výběr, takže tak. Tak. To. Kde se tam mrdáš? Tuch. Kritikýr. Dobré. Začínáš být prostý. A to k téhle té sérii nepatří, opatří k trošku jiné sérii, to si malinko pleteš. Seš mě viděl, keď hovorím, tak no. No, párkrát jsem to zažil třeba naposledy včera. Včera jsem byl klidný celkom. Jo? A ti pustí nějaké části videa? Nemusíš. No, tak vidíš. Tak já si to pozriem potom. No, to se podívej. Ty to fakt zastaví některé scénky za to. Uvažuje si je potom nevystřihnu, ale ne, nebudu to stříhat. Dobre, tu je taká jedi... pasa, z ktorej sa dá dostať. A co jedi zaspěl? Musíš do nej vojsť, aby sa z nej dostal. Proste pojdeš, je to tu, a ty proste hop. Ja bych to udělal takto, a teďka bych to udělal třeba tak. Tady to je kolik, to je 3 a jde nahoru, naše oblíbený. Tak. Ne, tři jde nahoru. Dobrý, skočil se to na jeden zátah do konce. Ráda. A teďka jdeme na poslední část, takže emeraldy. Jsem si to robil tak, aby se z té pasce mohl dostat, nebo jinak bych to robil tak, že by se tam ani dostal. A jsem tam teďka přišla mamka, takže dostává čočku. Nedostávám. No, spole toho, co jsem slyšel, ten kousíček, tak bych si typnul, že jo. Ani ne. Tak. Takže je to ještě tak nějak kolem tý desátý potom, jo? No. A ne, dáme ještě tady potom ještě něco. Pak jsme říkali to vodko, že dáme za kamerou ještě. A ještě jako myslím z Minecraftu, než si dáme něco. To je s Minecraftem, už to je s krkmi. Ok, tak potom dáme to vodko. Vodko jsem ti dlouho nehrál těž. No a posledně jsme tenkrát spolu točili. No, teď jsem to hrál asi raz. A to bylo asi den potom. Teď jsem to už nehrál. Kámo, já prostě nechápem. Víš ten, co jsem ti poslal tu video, až ten směch tam. Prostě. No to je jedno prostě. V tom lotku. Jo, že to někdo posílá, kupí, ne? Kupí na rok premiumko. Premium učit prostě, štěle to. Tak, takže teďka ti tady uděláme takový parkour do vody, jakže. To je tamhle tempo, že... takže 1, 2, 3, 4. Tady. Tak já mám hotovo. Já ještě momentík. Počkej, uděláme to takhle 2x2. Tak dobře, tak 3x3. Já už nic nechci víc robit. Čekej, tak jsme říkali, to stejně udělám až zítra. Pojď. Dá se na to skočit, ukáž? Toto, z tohto se dá dostat, toto se těž dá v pohodě. Dobrý, dá se nám doskočit, takže... už dělám poslední čas, tak vyjdeš. Já to tu takto zavijem, aby si tu neviděl.
Aby si náhodou chcel čumeť tu. Ja si len tak pozriem to tvoje. Ne? Vo spredu. O, dobre. Nejaký Ender, ten som to nevidel. A to tady nebudu mít nějak těžký, ten konec budeš mít jednoduchý. A FK, jo. Tak, takže... Když na to napojím, tohle to. Ty to nesvítí. Nesvítí, když na to dám redstone. No to ne redstone, ale Peter. No, svítí. Paráda. A teďka, když to takhle tak to bude svítit. Počkejte, takhle. Já tak to nesvítí, pochopitelně. Když tady na to dám takhle blok. Tak to, teďka neuvidím, jestli to bude svítit. Takhle. Svítí. Paráda. Takhle a podpívala. Já se zpátky koukám. No, překvapivo. Tak čekej, ještě chvilinku, já to tady budu mít taky za chvilinku hotový. Je to pokud, je to až sem pod tenhle ten blok. Tak, takže. Teď mám takový menší překvapení nakonec potom. Ježiš. Já mi ježiš počkat, ne. Na co to spustí. Tady máš takový menší redstoneový obvod. Spustí. Hádám, že ten tečka tam budou. Ne. Ne, a já bubu. Ne, fakt ne. Tady to NT. Dobre. Lebo som tu urobil prípravy už aj, že čo budeme mať diamečíky, obidvaja a juky. Počkej, ja myslím, že to asi budeme, že prejdeme tú mapu toho druhýho, ne? No tak sa musíme tam nejako dostať, chápeš, prebojovať. Počkej, to sme sa nedomluvili. Tak dobre, nič. Nič som nepovedal. Tak to vám nech a dáme si to třeba potom na konci zase. Goro versus Zekir souboj. Tak dobre. A prostě, že bychom to ze začátku udělali, že jsme si to jenom tu mapu prošli a potom až teprve. Dobré, ticho tam vzadu. Já mám ticho tam vzadu. No tak vpředu. Ani vpředu. Na boku, vpravo, vlevo, hore, dole. Počkej, já jsem si uvědomil, že vlastně můžu udělat tady to, ještě se musím dát odměnu. Takže... No, odměnu tam dají, stack dia rozděl nějakou do tej truhu. Stack dia? Jo, tak jo. Lebo to tak ťahaj proste se strúhu. A ty neviem. Tak kde ja ti to zaskladám jenom tak vždycky po diamantu na jeden slot. A třeba nakonec ti dám, to je zbytek. Takže máš vždycky po diamantu na jeden slot, v jedný čestě, jakoby jednoduchý a potom máš na konci 8:30. A já se teďka půjčím. Tohle. Ustrojil ještě také dekorace, trošičku. Ja. OK. Také to dekoracioné. Faka. Ne. Dobrý. Tak já mám hotovo. No já těž. Tak to ukončíme ten díl pro dnešek. Tak pojď kříž. Ke kříži. Pojď ke kříži, to tady na začátku postavil.
Hrálo 44 minut, spokojený? Ne. Když jsme začali? 18.59 jsem to založil, tak já, takže... A už se mi bíjí telefon. Takže akorát, počkej, aby byly děti naše stavby, jak malinko, takhle. Já jsem tě viděl v blokoch. Takhle. No tak počkej, já ti to tam uvidím, je vadí. Nevadí to? Co? Že ti to tam uvidím. Ne. Možná toho tam ani neuvidíš, tady odsaď. No, dobré. Klidě, jak to tady pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schvilnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud tam nezapadíte to ohodnotit. A učíme se s vámi pro dnešek, jak tady ta mapa za sebe v popisku videa ke stažení a těšte se na příští díl, až to budeme hrát. Těší se? No. Tak jo, čili my to pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schvilnutí a zase někdy ahoj. Čus.